Čau čau, tady vás koušení u zbrusu nového let's play s názvem Tekkid s Albertem a budeme hrát co jiného než Minecraft. Já jsem někde říkal, nebo psal spíš, že Minecraft natáčet nebudu, protože to natáčí každý, je to plný internet, plný YouTube a přijde mi zbytečný, aby někdo další natáčel další videa, tím spíš někdo jako já. Jak je teda možný, že jsme teď tady a hrajeme Minecraft, koukáte se na video z Minecraftu, který jsme natočili já. No, to je tak, že pokud sledujete Minecrafta, což předpokládám, že děláte, a pokud ne, tak byste to měli určitě napravit, tak víte, že v jeho aktuální sérii Dobrodružství šíleného profesora Brokola hraje Tekkid. A mě to dost zaujalo jako takového technicky zaměřeného člověka, tak jsem si řekl, že ho taky zkusím. A když už ho teda budu hrát, tak zase na druhou stranu, proč bych nenatáčel. Ještě jsem o tom dneska tak trochu přemýšlel, protože je to takový blbý, když jsme jako Minecrafták prostě hraje Tekkid a já ho budu hrát taky, takže se prostě jako popičím po něm a podobně. No, co se dá dělat? Já jsem přemýšlel, jak bych to jako nějak uzvláštnil, hrál trochu jinak než on, i jsem to zkoušel, ale prostě bude to asi dost podobný, no, co se dá dělat. Já zrovna bych také na začátku ještě chtěl říct, že si od toho teda nic neslibuju, vy byste asi taky neměli, protože vzhledem tomu, že je těch videí opravdu spousta, tak se určitě najde, nebo určitě 100% je spousta lidí, kteří hrajou mnohem líp než já, jelikož já jsem takový Minecraftí začátečník, začal jsem hrát někdy před Vánocem a teprve. Takže aspoň víte, co máte čekat, ale zároveň si myslím, že i spousta videí, které natáčí lidi, kteří hrajou stejně jako já, takže vlastně, co bych vám jakoby novýho mohl tady ukázat, že jo? I kdybych vlastně hrál jakýkoliv jiný mod, cokoliv jinýho, tak to stejně budu někoho už opakovat. Takže jsme tady, hrajeme Tekkid, konkrétně Technic Classic, což si myslím opět to samé, co hraje Minecraft. Já myslím, že je to úplně akorát využít nějaký Industrial Craft, Build Craft, možná Computer Craft, ještě nevím úplně, těch modů je tam tak akorát pro mě. A myslím, že teda můžeme začít. Já jsem z nějakého důvodu nebyl schopen natočit menu s vytvořením nového světa, protože mi to prostě padalo, ten frap vždycky v tom Tekkidu, nevím proč. Takže teď jsme ve hře. A já myslím, že můžeme rovnou se pustit. Ještě taková věc, proč se to jmenuje Tekkid s Albertem? To má samozřejmě své opodstatnění. Já až tady vylezu tady z toho strašného pralesa, ve kterém se nacházím, hele, sopka tamhle, tak vám vysvětlím, proč se to jmenuje Tekkid s Albertem. Já možná, myslím, že už ty vnímavější z vás možná tuší, že jsem si stáhnul skin tady Alberta Einsteinu, což myslím, že je docela takový příhodný tady pro ten Tekkid. Rovnou jsem nějaký dřevo, že jsme tady. Když už jsme tady, já přemýšlím, kde se jakoby nějak usadit, já nemám rád tady ty džungly, to je prostě samej strom, vůbec tam nedá pořádně hejbat. Tam je na sobce, tam nějaký sníh taky samozřejmě není úplně to ono. Takže já bych chtěl asi nějaký takový klasický biom, ten by se mi asi líbil nejvíc. Žádný takovýhle hrůzy. Nějaký sap... dobře začínám. Saplingy. Na ty hnusný stromy, no dobře, no, jsou taky ošklivý. Budu potřebovat najít... nepotřebuji vlastně. Takže to také tady padá, to je kvůli té sopce nebo co? Sníh taky nechci, ale budu potřebovat najít... A tady zatím jsem ji teda nikdy neviděl. Nějaký rubber tree, když budu potřebovat docela dost samozřejmě na všechny ty kabely a podobné věci. A když jsme u toho, tak tady můžu udělat rovnou, že jo, crafting table. A když jsem také dám crafting table, tak si můžu udělat tady nějaký tyčky a můžu si udělat kumpáček. A můžu si udělat sekírku. To by zatím mohlo stačit. A tady je to docela taky fajn, zase na druhou stranu, tady nejsou žádný stromy, jak tak vidím, což je taky trochu blbý. A tam jsou pumpkiny. Tady ten sníh, to se mi moc nelíbí. Zvířátka, kravičky. Pojď sem! Krávo jedna blbá. Jsi ale kráva, viď? A já jsem taky, jo, Anton Čpelec Ostrostřelec, koukám. A proč do ní vůbec s tím grumpáčem, tak mimochodem? No, jsem úplně blbej teďko, no. Takhle to běží, že bude se mnou samozřejmě, já takhle prostě hraju, takhle úplně pitomně, dost často a tak. Že se tady zničím krumpáč, nějaký blbý krávě, ale lávový jezírko, to taky je docela fajn.
To by se nám mohlo hodit, protože já jsem se teda jakoby přemýšlel, že bych dělal jakoby hodně spíš jako ekologickou cestu bych se vydal. Jenže já už jsem to samozřejmě zkoušel ten tekyt a zjistil jsem, že je to prostě naprd, že nic se prostě nevyrovná nějakému geotermál generátoru, který je prostě asi jako úplně, nevím jestli nejlepší, ale fakt výborný na výrobu energie. Na rozdíl prostě od nějakých solárních energií. Windmill ten obecně, ten jsem neskoušel a spousta lidí říká, že úplně k ničemu. Watermill, ten já nevím, jestli jsem to prostě dělal blbě nebo něco takového, ale nikdy jsem nebyl schopný ho umístit tak nějak rozumně, aby z něj dostával dostatek energie třeba ve srovnání s tím, když prostě do něj cpuky bliky s vodou. Tak je docela slušný, ale to je samozřejmě krajně nepraktické. Hele, nějaká ta, to se může docela hodit. Takže tady uhlí. Tady nás mě nějakého škliváka. A uhlí a... No. Tyjo, ten dřevěný krumpáč, to je hrůza. To je dobrá hrůza. Jo, takže prostě ideálně láva a geotermál generátor a budeme tady tou cestou, což bude asi úplně prostě nejlepší. Solární panely jsou taky docela fajn, takový pěkný, ale i to jenom přes den a taky je to docela slabota, na to se budeme povídat přeci jenom. No, to je to docela fajn, ale koper, to já můžu, vůbec nemůžu, no. Nemůžu tady tím dřevěným nástrojem. Tady ještě nějaký dřevo, ale furt je nevím, tady je to docela fajn, tady bych se docela jakoby umístil nějaké svoje dočasné obydlí. Ještě by to chtělo, ty ale nějaký stromy tady jsou, tak by tady mohl být nějaký. To jsou takový ty, já vím jak vypadá, já vím co hledám, ale nikdo tady nevidím. No, že dřeva máme, nějaký dřevo máme. Když už jsem tady, tak bych mohl si tady vyhodit tohle. A vzít si tohle, protože tohle to je celkem k ničemu samozřejmě. Ty ale koukám, to je nějaký takový creeper strom tady, hnusnej, ošklivej. Tady fakt nikde žádný rab, který tady nevidím. Tady taky by se hodili, ale tady taky asi nebude kaktusy samozřejmě na waterproof pipe. Jo, ale ty rubber tree docela, no tak pak tady na ně možná snad někde časem narazím, no tady fakt nevidím ani jeden. A vše mi to divný. Nevadí, hele, tady taky spousta uhlí. Super. Teď nějak rozumně spadnout dolů a nezranit se. Kopeme nějaký uhlí, to lavový jezírko je super, na. Tam by šla hodit ten geotermál generátor, tam by se nějaká takováhle díra dolů. Takže bychom mohli i tady... Mohli bychom tady najít nějaký... Protože samozřejmě je potřeba spoustu uhlí a... No, uhlí taky dejme tomu, ale hlavně železa, kopru, tin je taky potřeba na ty baterky a takovýhle věci. Takže budeme tady muset někde pořádně kopat, jo. Tady to už jako, když už to mám, tak to nechci samozřejmě vyhodit, že jo, ale... Je to hrůza, tady ta dřevěnej krumpáč teda. No, za chvíli bude po něm. Jo, uhlí je docela dost. To je fajn. Tak uvidíme. Jinak tady to vypadá fakt docela dobře. Já už mám i samozřejmě nějaký plány, co bych si chtěl vyrobit. Jo, konečně. Konečně pryč. Hele, tyjo. Železo, výborně. Sluchám, nějaká pohoda, co? Někdo se odsaď vyhrabu ven, teďkom. Marble, tyjo, tady je to docela dobrý. Tady je to hodně dobrý. Kde já jsem nechal ten někde tamhle, že jo, ten crafting table? Jo. Ten jsem nechal tamhle, jo, ale tady by klidně mohl být nějaký rubber tree. Ještě přemýšlím, kde si udělám jakoby teda barák.
Zatím takový dočasný. Já jsem měl původně plán, že udělám si jako nějaký creeper a zombík. Takže si udělám takový jako nějaký pytle. Nějaký jakoby hoře. To je docela pěkný, ale tady zase tak nějak moc hor není. Tak to asi sejde. No já myslím, že toho má docela dost dřeva. Mě se mi spíš hodilo... Kurník, ty jo, ale fakt je zvláštní, ten nějaký rubber tree. Teď by se mi spíš hodilo možná nějaký šutr. A přemýšlím, jo, mohl bych tam u toho jezírka si udělat. Udělat nějaký barák, protože pak to bude mít samozřejmě blízko. Na zaplenky, ty se mi hodí. Pak to bude mít samozřejmě blízko k té lávě, abych tam mohl udělat ten geotermál nesmysl. Jo, tady je taková blbá díra. No, to je jedno, nemusel jsem zase zahazovat si ten... kolik je hodin? My jsme zase nějak přetáhli. No, času dost. Mohl jsem si udělat samozřejmě tady tu, no. No, tak to je jedno. Mohl jsem si udělat lopatu. Která mi docela chybí. Tuhle chvíli. No, tady to přesně jsem... to jsem přesně nechtěl, no, jo. Co se dá dělat? Kopem nějaký šutr ještě. Také dorovnáte tím ironem. A sekeru zase. Sekeru ne. Kajem, jak jsme na tom? Je časově. Asi to nějak ujde, jo. My jsme to všechno stihli, já tam potom chci vykopat si nějakou díru, asi já vím, že třeba někdo to nemá rád, když prostě kope díry. Ale takhle na začátek si myslím, že by to mohlo stačit. Tak, tam je šutr. Že jsem vlastně našel žádný ovce. By se mi taky hodilo. No, ale čas nic moc, koukám. Kde bylo to jezírko? Támhle. No, teď bude teplo hezky. No, já už je tma do pytle. Jsem nějak přehnal a nemám furt tu lopatu. No, tak sem hodím ten. Hodím si v rychlosti lopatu. Tam, že tady jenom nevyskočím. Tak, a tady prostě uděláme díru. Dovnitř. A nějaký příbytek. Našel jsem teda ty ovce, no, kurník. Ani písek náš, když se udělá okno v tom baráku, takže ani někdy bude, kdy bude den. Nic moc, a my jsme tady možná ani spawnovat nebudou, ne, když je tady ta láva. A tím pádem je tady světlo, co? A teď úplně nevím. To, není nějaká potvora? Třeba tohle. Kravička, no. Jdeme to někam sem. Dáme si dveře, aby jsme byli v bezpečí. Čup. Tak, už nás nic nemůže. Výborně, takže. Tyčky. Pochodně. Se trochu osvítíme nějak. No, takhle jdeme tomu. To aspoň trochu to vypadalo, ne? Aha, takhle to nebude, takhle to nebude. No, ještě tady to je takový blbý. No, to už vypadá docela. To obstojně. Tak, co? Klasika. Takhle ne. Dáme si pec na to. Železo a tak. Mírám to sem. Železo, výborně, no moc to zase není, ale tak lepší než nic, že jo.
Dřeva máme spoustu. Saplingy, dobrý. Už máme tolik dřeva, tak si vyrobíme i truhlici. Poklady. Mhm. Zatím dám tohle, to nepotřebuju. Ze dvou nic moc neudělám. No. Tady se nám to, ale dopálí, udělám tam to jedno maso, aspoň jedno maso, nic lepšího, no. Lepší než nic. Že bych se mohl možná vyrobit meč a ještě třeba podívat někam, jestli něco nenajdu. Ježišmarja, takhle. To už tady něco leze, to jsou ty krávy nebo to nějaký ošklivák. Teď ale nevím, jestli je úplně dobrý nápad, jako jít ven, samozřejmě. A tam je zombie. Tamhle, tyjo, creeper, No, nevím. Takhle neohroženě tady vystoupám. Na kráva jenom. Měsíc svítí jasně. Teď se vyhrabu k nějakému tomu, určitě ne. Nějaký besty, hele. Skeletoni, creepři, to je potvor, tady je dost. Skeleton. Hele, ovce. Já tě vidím. Padni. Jdi. Jdi do bitku. Ne, zombie. Pavouk. Já jsem docela ten neohrožený tady, si myslím. Teda nevím, jestli dělám úplně dobře tady. Jo! Dobře se mi tady na sebe na to, jak v nějakým Warcraftu, kurně. Jo, dobrý, konec. To je ten skeleton, ale co? Ale. Pojď sem, ty bestie. Kurně, je tamhle. Ty jo, možná už tady nebude další. Ale velmi mám dost. Pojď sem, já potřebuji, to je maso! Stoj! Kolik mám masa? Nic moc. A šestí jsem nejedenej, takže se tady mi doplní health. No, prase je možná lepší než kráva, než zase kráva si můžu udělat takový trapný armor, že jo. No, tam je creeper, dobrý, já nemusím jim všechno. Tam je skeleton, ty bych se potřeba nějak vrátit bezpečně zpátky. Jo, creeper, dobrý, ale prase. Jo, teď se tady znovu pojde ten creeper, nebo tak, tak to nebude úplně dobrý. Do prdele! Creeper tam vybouchnul. Jo, tak já to zkusím tudy, ne? Tady další creeper. Jo, až se snažím takhle jakoby rychle doplňovat ty životy. Jo, tady je ale skeleton. Jo, ale. Oni prostě nechtějí pustit domů. Zombie. Jo, a to není dobrý, ale tohle není vůbec dobrý. Tohle už není vtipný, protože... Jo, tam jich jak... Oh! Ale tak zombíci jsou celkem v pohodě, když potřebuji se tam nahoru. Ale tam je to docela dobrý. Teď to vypadá jako takový pěkný schody. Jo, to vybuch ten creep. Jo. Co tady? Jo, kam já vůbec jdu? Někam tady tím směrem asi, ne? Jo, tamhle. Super, tak to bylo docela... Žužo dobrodružo tohleto teda, musím říct. Mám jsem párkrát chcípnul. No to víš, že jo.
Ne, pavouk. Další pavouk. Jo, a už nemá meč. Už nemá meč. To jsem se přesně obával. Možná mu nepůjdu dovnitř. Dobrý. Tak jo, jako by se nechubelilo, uděláme si postel v klidu. Já se nebudu moc spát, protože ty pitomci jsou tady za rohem, že jo. Takže to nepůjde. Nicméně... Kurně, jak já tam tu postel umístím. Já jsem chtěl jakoby... dobře. Tak. A už je světlo nebo co? Jsem to zdá. To je něco, jo, to hoří z té lávy tady, jasně. Dáme si sem teda tohle. Tohle to potřebovat nebudu. Mohl by se udělat teda další meč. Když tam ten, takhle ne, tam ten tak hezky zařval. Já určitě si nepotřeboval samozřejmě ty zabít ty pavouky, co tady jsou. Ale on schořel, vidí tak ty hajzle jeden, skákací. Tak, výborně. To bychom měli. To bychom měli, takový základ, jako, pěkně, co? Vejce, hele, mám tady nějaký kůže. Co bych si tak z nich udělal, takhle z pěti. Boty, no, to asi tak všechno, že jo, z toho asi víc neudělám. Hele, helmici. Jak bude vypadat Albert s helmou? Neohroženě. Velmi neohroženě. No. Železo. Já bych si myslím, já to normálně nedělám, ale mohl bych si udělat železný krumpáč, co? Protože budu si potřebovat jakoby nějaký ty... takový ty lepší věci. No, hele, a jeden. My to tady hezky vyřídili. Ještě nějaký ten. Tak, jak dlouho natáčím? Jako vlastně bylo přes noc, to bylo 10 minut. 20 minut, no, tak ještě nějaký čas máme. Ještě nějaký čas máme. Já bych tady mohl se teda pokračovat i v tom výzkumu. No, a chtěl bych ten rubber tree docela, chtěl bych i kaktusy, no, ale tak to zatím asi nebudu řešit. To zatím ještě není úplně akutní. Mám pochodně. Kudy já tam? Tyjo, tady jsem taky ještě nebyl, co? Super, hele, železo. Železo já rád. Šup. Aspoň něco. Tady to teda moc není. Tam byl nějaký ten... Jo, hele. To ještě ale pokračuje. Aha! Tak to jo, potom. To je dobrý, to je docela fajn tohle, bych třeba jenom dole najít nějakou, no vlastně lávu nepotřebuji, když mám před sebou, ale otázka, jak to jezírko bude samozřejmě hluboký, nebo nebude. Nějakou cestičku. Voda tady někde kape. Dostaneš se sem? Mohl bys, ne? Takhle ty, pokem, co? A vidíš to, šikovná. Nějaká zelená, ale skeleton, nehodnej. Pojď sem ty. Ty jsi ale parchant. Jseš ale, já to dělám blbě, já vím, no, ale vlastně jseš nehodnej chlapec. To je další zmetek. Bim. Hele, jsou nějaký železo, voda. A
A to je všechno. To je... Já myslím, že tam dá nějak strčit ta pochodeň, aby mi to tady neteklo, ale bych musel strčit sem, že jo. No, takhle. No dobrý, jo, tak to byla taková menší jeskyňka, myslím, že to bylo trochu delší. Moc se toho není, teda. No, to, tady toho fakt moc teda není, no. Je spousta uhlí. Tam byl ten kopr na začátku, že jo. A to je asi tak všechno. Já to tady docela rozkoukám. On je i tady. A tak já vezmu ještě trochu kamení. Tím dodělám tady tu... Jo, tam je ta zelená bestie, to je... A nevím, co to je. Ono za chvíli to chcípne. Tak. Železnej. A jdeme tady nakopat tohle teda. Je to... Není to bronz, je to kopr. Jo, ještě bych se mohl sebrat, že jo. Kopr, super, no jasně. Na kabely a tak. Ale to je fakt docela slabota teda. Co je tohleto? Jo, a tady další. To se všechno bude hodit. A železo, taky dobrý. Super. Super, super. No, tak já myslím, že... Tak na ten první díl, ono, jak říkám, není jak vždycky o co stát na začátku, protože stejně člověk musí prostě se udělat nějakou klasiku, získat prostě nějaký... Blbý je, že už mám teda ten kopr, já budu potřebovat brzo kabely, takže... Budu potřebovat ten rubber tree a já přemýšlím, že se to možná vydám třeba mimo záznam, prostě někam. Abych tady neotravoval, protože je to otravný, samozřejmě, prostě člověk tady prostě leze všude, možně hledá nějaký kaktus, no ten taky. To je asi všechno, co? To bylo docela slabota teda, mám tady nějaký, mám, že jo, určitě. To teda moc nebylo. Prší, no tak, to je výborný, já myslím, že to je... Taková pěkná tečka za tím naším večerem. Na to ještě pršet. Fuj. No, tak jo, já myslím, že to bude akorát, ten první díl. No. Ještě trochu času máme a já bych tady... Něco chtěl ještě jakoby víc najít, že? Jo, já jsem tady nevzal tady to zelený. Kurník, nějak nemůžu nic říct. Je, ježiš, to je, už je to, jo. To je uran, pozor, budem svítit. Překopuje, je to takhle, už takhle tady na začátku, protože až níž. No, ale... a to je vlastně ta díra, ve který jsem předtím byl, ne? Nebo ne, až tamhle. Tady ještě jedna díra. Jo, to je tady. Tady to bude snad takový zajímavější. Ale teda to počasí je fakt hnusný. Takhle odkopu. Uhlí. A železo. Super, docela dost železa. Železo opravdu teda, co jsem zatím zjistil, tak železo je opravdu sakra potřeba. Minimálně také na začátku, to je samý refine irony a samý takovýhle věci a je to opravdu hodně. Jo, tady je to vlastně tohle to, co? Máme zombie. Dobrý, jo. No, když je takhle hnusně, tak... Když je to já vlastně bydlím, teď jsem se... jsem se trochu ztratil, dobrý. Když tam svítí ta oranžová, ten oranžový flek, já jsem udělám potom waypoint samozřejmě. Abych se už takhle... Teď jsem se zase tak moc nestratil, ale... Abych se takhle moc nestrácel, jo, když už jsem tady, ale... Tak bych si mohl tady zajít pro nějaký písek, abych se udělal v tom oku na tom baráku, že jo. To je pěkně proti vodě, že jo. To tady úplně odhazuje do strany. No. Mám stačit?
No fuj, teda to je počasí, hned první den a prší, no, to je teda, teď doufám, že někde spadnu tady do toho jezírka, to bylo taky dobrý, to bylo taky úplně super fajn. Tak. Nečas je tam úplnej. No. Tak kolik máme, 25, 16, to je dobrý. Já asi o tom přemýšlím, no. Aniže abych si udělal generátor, macerátor, na to potřebuji mnohem víc věcí samozřejmě. Takže já se asi mimo záznam vydám někam najít prostě nějaký ten rubber tree, abych si mohl prostě udělat samozřejmě, co já vlastně budu potřebovat na to. Potřebuji každopádně budu třeba generátor, který refine error, jasně, takže potřebuji tin, spousta železa. Ale to potřebuju samozřejmě ty na tu rebatery a redstone potřebuju, jasně no, takže to zatím jako nehrozí úplně, takže já se prostě budu tam vydávat tam dolů do té jeskyně a uvidíme no, tak já myslím, že by to jakoby na první díl možná zatím mohlo stačit, já doufám, že už příště už to bude zajímavější, vzhledem tomu, že doufám někde prostě narazím na ty. Já zase nechci jako samozřejmě nic ochutit, jo, abych jako nehrál moc mimo toho, ale prostě potřebuji najít ten rubber tree, o tom akorát bude, ten rubber tree a případně o kaktuse, jen tak ne, ani o ten rubber tree. Tak jo no, tak to bude asi teda pro dnešek všechno, ale doufám, že to nebylo úplně trapný. No, lepší už to asi nebude, s tím nepočítejte. Takže tak, no, příště se tam vydám někde ještě do té jeskyně hloubš a abych chtěl nějaké ty potřebný nerosty a mohli jsme se konečně začít vyrábět nějaký zajímavější věci, já možná teď díru jako předělám a tak no. Tak jo, tak smějte pěkně, díky, že jste se dívali, že jste to vydrželi až sem do konce a možná, jestli vás to aspoň trošku bavilo, tak u dalšího dílu zase čau.